Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Ve včerejším videu jsem vám naznačil, co bude tématem dnešního videa a mělo by to být přímá ukázka šití pouzdra na nůž. Samozřejmě nebudu ukazovat celé pouzdro, jak se šije, ale ukážu to jenom na takovém malém kousičku, což si myslím, že je úplně jedno, protože například v tomto místě bude začátek a tady bude například konec toho šití a v podstatě všechny ty stehy, které se stále opakují, jsou tady někde uprostřed a důležitý je jenom ten začátek a ten konec toho šití, takže tomu se budu věnovat. Už včera jsem vám naznačil nebo ukazoval jsem vám, že jsem si připravil tady takový kousíček, který se má právě podobat budoucímu pouzdru. A proč je tady vložena ta část malá, tady ten proužek té kůže, to většina z vás asi ví a je to právě z toho důvodu, je to vidět i tady toto místo a je to tam z důvodu toho, aby při vkládání nože do pouzdra se pouzdro nemohlo proříznout, protože by přesně v tomto místě zrovna byl ten šev toho pouzdra, takže v podstatě je to tak, že ten kousek té kůže kryje ty nitě před proříznutím. Ano, takže takhle to funguje, že bych tam klidně potom takhle vlastně mohl pak jezdit a nic by se teoreticky nemělo přihodit. No, včera už jsem vám řekl, že jsem si naznačil tady takovou čárečku jenom, rozměřil jsem si to a začal jsem tady naznačovat ty jednotlivé dírečky. Naznačím si tady 6 mm, naměřím tady 6 mm. Což jsem si říkal, že by byl pro ukázku asi takový nejlepší šev, ale většinou šiju o něco menší stehy. Ale tady, aby to bylo názornější, tak se pokusím ten 6 mm. A takovýmto způsobem jednoduchým si označím ty dírečky. Asi nebude pěkné, jak se mi u toho budou třepat ty ruce. No a tak v podstatě a tak dál, až do konce. Jako další mám tady takový špalek dřeva, obyčejný kus tvrdého dřeva, v kterém mimo jiné mám vyvrtanou tady takovou dírečku. A ta je tam právě proto, abych mohl píchat ty dírky do té kůže. Jinak to používám na vysekávání, prostě je to kus dřeva, který mám prostě na různé takové tvrdé práce. A takže můžu začít píchat ty dírečky. Doufám, že to bude ostré a doufám, že přes ten foťák se mi podaří aspoň trošku ta práce udělat. Je to samozřejmě složitější, ale mi to vůbec nevadí. Nikam nespěchám. Vždycky to posunu ten kousek, aby jsem se trefil právě do té dírečky. A vidíte, že i tím šídlem ta kůže jde opravdu propichovat. Celkem v klidu. Takže šídlo je úplně v pohodě. Snažím se pořád, aby to bylo pod úhlem 90 stupňů do té kůže. Tak a poslední dírečka. A teď z druhé strany to mám takové málo jakoby propíchané. Ta dírka je tady sice jakoby stejná, ale ta kůže se tam tak jako kdyby natlačí, tak to samé propíchám ještě z druhé strany,
aby se ty dírečky tak nějak vyhladily. Je to úplně to samé, prostě jenom do stejných dírek znova píchám. Takhle to asi vypadá potom, když jsou tam napíchané ty jednotlivé dírky z obou stran. Tady toto je strana lícová a tady tato strana je ta hrubová. Teď chci ještě říct, že v této fázi by mohlo nastat samozřejmě barvení té kůže, protože buď budu chtít, aby ta nit byla tímto způsobem neobarvená, tak bych to namořil tu kůži teď, anebo naopak by mi to bylo jako kdyby jedno a chtěl bych tu nit i v té barvě toho mořidla, takže bych to mohl udělat tak, že opravdu počkám, nejprve to sešiju a pak nejprve to sešiju a pak tu kůži namořím i s tou nití a tady naopak to je namořené před tím šitím. To jsou takové dva základní rozdíly. Je to možné udělat to tak i tak. Já to udělám pro názornost aby ta nit byla právě při šití výrazná, takže tímto způsobem, že ta nit bude právě nenabarvená. Takže používám tady takováto lihová mořidla. To je například mahagon. Tady mám nějaký tmavší palisandr. A tady mám černé pouzdro. To jsem používal velice málo, ale koupil jsem ho tehdy, myslím, hlavně proto, že jsem chtěl udělat Jiříkovi černé pouzdro. Takže jsem potřeboval právě tu černou. A rozdíl právě třeba mezi tím palisandrem a mezi tím mahagonem je tady tento, že toto je mahagon a toto je palisandr. V této chvíli je dobré počkat nějaký čas, aby to mořidlo důkladně vyschlo, protože by se mi zbytečně zašpinila ta nit, ale naopak je dobré to využít na ještě jednou opíchání těch dírek, protože teď je tak už taková změkla, takže dobře to šidelko jde dovnitř. Takže jsem znova ještě napíchal ty dírečky, takže možná vidíte, že teď jsou takové hladoučké ty dírky a ta jehla do toho půjde opravdu sama. Otázka je teď, kolik potřebujete ustřihnout si té nitě. Takže zásada je taková, že 3x délka, kterou potřebujete, ale dobré je si nechat raději víc, protože nikdy nevíte přesně, jak to dopadne. A taky je potom ještě počítat třeba s tím, s tou částí, kterou potřebujete ještě držet v ruce a která musí být jako kdyby v té jehle protáhnutá. Takže připočítáte ještě třeba takových 20 cm nejraději na každou stranu. Takže 3x délka plus 20 cm a pro jistotu ještě něco malinko navíc.
Nyní použiju na hnit vosk a protáhnu to tam a zpět několikrát tím voskem, aby se tam zachytily částečky toho vosku. Ta nit je taková potom pevnější, taková lépe prokluzuje přes ty několik vrstvy kůže. Dávám to až úplně do toho začátku, aby se mi to i do toho ouška té jehly prostrkávalo lépe, ale pak je na to tam ještě taková jedna fintička. Dají se samozřejmě koupit nitě, které už jsou přímo voskované, nebo dokonce umělé nitě se dají koupit, ale ty umělé nitě já nepoužívám. Konec nitě je dobré zaříznout si rovna, aby se vám to dobře navlékalo, a trošku si ten koneček taky sploštit. Když si tak sploštíte tu nit, tak vám to bude daleko lépe navléknout do toho ouška. Obě jehly si navléknete přibližně do stejné vzdálenosti a pak provléknete prvním stehem tak, abyste měli střed té nitě v prvním švu. A protože budete chtít třeba první část pouze zpevnit, tak první třeba dvě nebo tři očka můžete prošít dvojitě. A dělá se to tak, že se začne třeba od toho druhého očka, pojedete směrem jako kdyby nahoru a pak se budete vracet. Tím tady v tomto jednom stehu vznikne dvojitý šev. Nebo vezměte dvě očka a pak vám vzniknou dva dvojité švy. Takže já to udělám tak, že nit provléknu tady tímto očkem. A hned si pomůžu kleštičkama. Takže mám takové malinké kleštičky a pomůžu si vytáhnout nit. Nit si srovnám tak, abych měl jehly stejně vzdálené od středu. A můžu začít šít. A šiju směrem jako kdyby nahoru. Otočím a provlékám jehlou druhou stranu. A důkladně utahuju, ale opravdu důkladně. Toto je teď ten nejvrchnější šev. Snažím se to ukládat stále na stejnou stranu, vždycky ty nitě, aby ten šev byl pravidelný. Táhnu a šiju zpět. A šiju zpět směrem dolů. Nepříjemné, že musím pořád sledovat
jestli to je vidět na kameře. Takže jedno oko mám pořád na nitích a jedno oko mám neustále někde na kameře. A zase důkladně utáhnu. A další ten dvojitý šéf. Samozřejmě nemusí být špatné si na to pořídit nějaký takový ten přípravek, který vám bude držet, takový nějaký malinký svěraček, který vám bude držet tu kůži. Ale tímto způsobem to jde taky a já to dělám takhle prostě. Snažím se to zrychlit, aby jsem to moc nezdržoval. Takže utáhnu a první dva dvojité švy jsou hotové. A nyní se snažím, abych další švy krásně ukládal jeden jako druhý. Dělám to tak, že vždycky se to snažím tady k té jedné straně, aby to bylo stejně. Takže například sem a píchnu vedle té nitě. A zase stejným způsobem propíchnu a uložím to na stejnou stranu. A píchám zase kousíček vedle k té niti. A tím se mi to bude neustále ukládat ve stejném směru. Důležité je opravdu to utahovat. A pořád stejně. A zase ke stejné straně. A píchnout jako kdyby sice v dírce, ale mimo tu nit. A utáhnout. To utahování, na to nesmíte zapomínat. A zase. Předposlední. Vytáhnu. A uložím na stejnou stranu. No a teď se dostávám úplně ke konci, tím pádem představte si, že mám celou tu řadu švů, kterou má normálně nůž, takže celou tu řadu švů mám hotovou a dostávám se k poslednímu švu a vracím to zase touto nití, zatím je to stejné. Kladně utáhnu. A teď chci udělat ten neviditelný uzlík, tak doufám, že se mi to teda povede. A neviditelný uzlík udělám teď tak, že jednu z těch nití, důležité je, abych to si potom dobře vybral a aby jsem si představil, kde ten uzlík vznikne a kde vznikne ten závěrečný šéf, kde ho budu vlastně vytahovat, tu nit poslední. A kde ji budu stříhat, teda na které straně. Takže dejme tomu, že chci,
abych ji stříhal tady právě na této straně. Takže propíchnu. Utáhnu co nejvíce. I tady ten si ještě docela dobře musím utáhnout. A nyní udělám uzlík, ale musím ten uzlík udělat co nejblíž tady k této dírce. Co nejblíž právě tady k této dírce. Takže udělám uzlíky. Mám to v takové nepříjemné poloze, aby všechno bylo vidět. Tak první uzlík a zatáhnu ho tak, aby byl u té dírky. A udělám ještě jeden uzlík. Spěchám, aby to opravdu nebylo moc dlouhé to video, ale už taky se mi zdá, že to opravdu dlouhé bude. A teď si to snažím sformovat a utáhnout to co nejvíce nad tou dírkou. Tak a teď se uvidí, jestli se mi to podaří nebo ne. A mám ten uzlík utažený a je tady vidět na té straně. A obě dvě nitě jsou právě tady na této straně, což asi by v normálních okolnostech nebylo moc pěkné. Proto vezmu a protáhnu zpět oba dva konce těch nití. Jeden a druhý. Tak. Nyní tady je vidět, že pořád tady ten uzlík ještě je. A teď důkladně zatáhnu. A je vidět, že ten uzlík se mi už dostává do té dírky. Něčím si trochu pomůžu. Se mi to bohužel podařilo utrhnout, což jsem nechtěl, protože jsem to zrovna stiskl v tom místě, kde se stříhá. Tak. A uzlík je schovaný uvnitř. Nepovedlo se mi to teda úplně protáhnout, ještě se to pokusím trochu lépe protáhnout. A pak vám to ukážu, jak to má vypadat. A tady jsou oba dva ty konce, které se mi samozřejmě takhle neměly teď utrhnout, protože jsem si rychle chtěl pomoct těma kleštěma. Tak teď jsem si pomohl ještě tím, že trošičku jsem tady píchl šídlem do té dírky znovu a pokusím se ještě znovu zatáhnout ten uzlík dovnitř. A vidíte, teď krásně ten uzlík leze dovnitř. Takže teď je nádherně vevnitř a z druhé strany to můžu už jenom ustřihnout nebo uříznout. Teď už to můžu tady opravdu jenom stříhnout. Nyní můžu švy jen jemně, ale opravdu jemně zaklepat do kůže.
Takže ač tady byl uzlík v tomto místě, takže už je opravdu vidět, že ho vidět není a z této strany to vypadá možná ještě o něco lépe. Není to úplně moc krásné, ale snad to není tak špatné na ukázku. Teď chci ještě ukázat, tady to trošičku ořežu, takhle dělám lehounce. Kůži. Nebudu se to snažit ani ořezávat nějak moc. Teď bych to samozřejmě mohl ještě znova namořit, ale naopak já udělám jinou věc. Tady tuhle to vám ukážu, jak funguje krásně ta kost. Takže už je vidět, že se to nádherně srovnává. A kdybych to tak hladil delší dobu, tak je to úplně dohladoučka. I ty švy se tam dají tak lépe potom zahladit. Takže to, co jsem dneska chtěl ukázat, tak bylo hlavně skování toho uzlíku právě do středu tady té kůže. Mezi právě ty tři vrstvy. Co ještě ukážu, takže v podstatě jsem ukázal celé šití, komplet celé šití, takže když si to chcete představit, takže tady je ta vrchní část s těma dvěma švama, které jsou dvojité, pak to pokračuje pořád dolů a závěr je zase tady ten schovaný uzlík. Tady ho mám, myslím, tady úplně na konci schovaný. Tady je jako druhý. Jinak tady ta střední část může být libovolně dlouhá, samozřejmě délka toho švu celkového. Tak tímto vám moc děkuji za sledování dnešního videa. Přeju vám pěknou neděli, zítřejší a možná, že zítra ještě něco zase vymyslím, natočím. Mějte se moc pěkně a ahoj.